Ahoj, ahoj, ahoj. Já nemám žádnou kočičku. Ahoj. Ahoj. My tady máme jenom jednu, ale vítáme vás u dnešního videa. A v dnešním videu jsme se rozhodli, což uvidíte za chvilku, nakoupit nějaký kapsičky od všech značek, které v tom obchodě jsou. A otestovat vlastně, jak kočičce chutnají. Takže jdeme na ten klip. Hello everybody! Tak Tome, no. Sleduj, co se teďka děje. My dneska koupíme... Já se na vás směju, ale vy mě nevidíte, jak se směju. Koupíme od všech tady těch kapsiček, nebo vlastně od všech těch značek, jednu kapsičku. Jakože můžu si vybrat příchuť? Můžeš si vybrat příchuť, ale no. Určíme si to, že mají v žele a mají ve šťavě, tak vezmeme v žele. Maxiček preferuje žele. Dobře, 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 tak bereme tady no žele. A náš Maxiček bude dneska hádat, nebo jít, hádat ne, hádat to neuhodně. Max bude mít dneska ochutnávku kapsiček. Takže jsem na to zvědavá. Začínám hned první nějakou šebou. Tak bereš šebu, jo? Je to s nějakým tuňákem. Aha. Je rybí žele, takzvaně. Tak já začnu mojí nejméně oblíbenou značkou vyskat. Jo? Uh-huh. Hala, a já vezmu pro koťátka. Pro koťátka? Pro koťátka. No to on si dá, to je pro koťátka. Dále tady máme v žele mistra Felixe. Jo. Kachna plus špena. Ne, ne, vemu něco, co by mohl papat. Jo, co by mohl papat, ale tak musíme, jestli to bude jíst nebo ne. Tak jako mohli bychom to zkusit, no. Jako je ale, to takový... no, dobře, no. Musíme to zkusit, jakoby. Dobře. On sní všechno. On sní všechno, ale uvidíme, čemu dává přednost, jo, Tome. Jo, tady kačená se špená. Ty okej, hele, a tady ty obyčejný má jenom po celém balení, jo? To se mi úplně no, nezdá, no. Tady mám, tady jsou obyčejní albertácký. Ale ty stojí 30 korun za 4. A jsou to želé nebo to nejsou želé? Jsou nebo nejsou, víš to? Nevím. Hele, Friskies má jenom krabice. Kousky v omáčce. Ty vogy. Co je v omáčce? Kube želé? Ne, omáčka je omáčka. Tak na to nechcem. Želé chceš želé. Nechcem želé. Taky berem, protože nemáme na výběr, že jo? Takže a nebo ne, hele. Jo, aha. Tady je nějaký toho, to jsem v životě neviděla. To je v omáčce. To jsem v životě neviděla. To je v omáčce. Všechno je v omáčce. No ale tak to je ostuda. No tak nic nám nezbývá, tak vezmi jeden lovely pet, máme love pet. Jsou stejný. Tak berem, vezmi jedno tohle. Tohle pro pesko, to nesnášej, to vezmi. Jo? To jsou říkomí. A ještě, počkej, kolik jítra máme? Máme jich tyto pět. Jak jste mohli v klipu vidět, nakoupili jsme milion kapsiček, máme tady teďka všechny připravené na stole a máme od každé značky jeden, teda od všech značek, co byly v tom obchodě, takže ano. Pokud jsou nějaký značky, které vy znáte, ale my nemáme, tak to znamená, že v tom obchodě nejsou. Tak. Je Atome, no. Já jsem si vzpomněla, já jsem nepřinesla účtenku, podrž kočku. My chceme účtenky? Jo. Ne, neutíkej. Už je tady. Jsem tu a rovnou jsem něco i přinesla. Jo, další kapsiáše. V dnešním videu Maxíček tohle sice ochutnávat nebude, ale ukážu vám, co on normálně běžně papá, jo. Takže Maxíček a jeho nejoblíbenější značka Kosma. A to je jenom maso. A jelikož jste se všimli, tak my máme Sphinx. Proč já vždycky to neumím říct? Sphinx kočičku. A ty teda vlastně jako nesmí obiloviny a tadyhle ty věci. Takže tohle ale ta kombinace je pro něj nejlepší a má nejradši teda tohle z tu Kosmu kuřecí a pak takovýhle kapsičky. A tahle je konkrétně Tome. No. Co to je? Tuňák a krab. Takže dobrý, taková ne? Mořský plody rybičky. Nebo jako krab není rybička úplně, ale. Ale dneska ho testujeme úplně s jinýma věcmi. Všechny tyhle, co tady máme vyskladané. Plus, já mám ještě jednu. A tu dám třeba tady. Za to. Tak. A já ho jdu chytit, jo? Jdem chytit kočku. Už ho nesu. Ježiš, ono se mu to líbí, hele. Ale on takhle, on se nechává takhle nosit často. On to má rád. Tak jo. Tak jsme tu. Tak. Tak Maxičku. Kdo vybírá první? My teda nebo kočka? Teda to bude první. Počkej, tak kterou první schodí, jo? No, neschodí. Ne, ne, ta, tu říkal, že ne. Ne. Chceš nějakou? Papání to je. Tak jo. Tak tuhle schodil první, já jsem to viděl. Takže dáme tyhle ty zatím na stranu. Jako první teda kapsiáš, kočičák, tak je tady nějaký Previtel Cat Food. A ten je... Je to teda chicken a je to ve šťávě. Jo. Dejme jenom malinko, jo? Takže dáme trošičku a uvidíme mistra kocoura, jak mu to bude chutnat.
Tak už by se do toho vyloženě hrnul, to asi úplně ne. No párkrát to volíš, jestli to je vůbec k jídlu. A nechutná. Jako náš Max, to je takový přežrout, jako to je žrout fakt jako prase. Fakt ti to nejede? Ne, nejede. Ne, takže takhle to nám moc nechutná. Tak to ne. Maxi, na co šlápneš první, ta je tvoje. Já si myslím, že mu ale vonila ta junior. Jo, tak. Tak dáme Viscas junior. Další je tady Viscas junior. Bertí. To je teda s kuřicím. Bertí, pojď tady. A tenhle není ve šťávě, ale je to v žele. A hele, počkej, to je jiná vůně prej, to je jiná. Tak uvidíme. Jo. No tak na tohle nám Mr. Max ani neochutnal. Počkej, Maxičku. Zkus tam dát nějakou, kterou má rád. No. Jo, dáme, počkej, co on má rád? Miluje gourmet, miluje. Dobře, jako miluje to. Gourmet. To jo. Takže rozděláme tady balíček gourmetu. Gourmet je kachní. Kachní. Maxičku, gourmet miluješ. Tak uvidíme, čím to je, že nepadá. Gourmet je to od Puriny teda. Tak, šupky. Hele, on má, nevím, co mu je, ale je to divný. No, Maxik nám nějak nepapá. Maxik nějak nepapá. Hele, Tome, to je špatně tím, že je venku. Kdyby byl doma, tak je to úplně jiný. No, tam jsou vlaštovky. No, takže nic, takže se musíme přesunout domů. Mám tady svoje mimino. Tak miminko, Tome. Ne, mimino, jde papat. Jde papinka. Pojď. Max Miliány. Tak Maxičku. Tak. Jak jsme konečně vevnitř. Vítáme vás zpátky vevnitř. Ale vítáme vás asi o hodinu a půl nebo možná dvě později, protože my jsme museli nechat jako Maxička teda trošičku vyhladovět. Aby měl hladík a těšil se na papání. Ne, vyhladovět. Jenom jsme chvilku počkali. Já si myslím, jako, že hodinu a půl opravdu trpět nemůže. Ne. Takže, co tady máme za dobroty? Já myslím, že... To je gurmetka, ne? Tu první jsme úplně zavrhli, protože tam sežrala Bertička. Ale tadyhle máme ten... To je ten Viscas pro koťátka. Ten je tady, u mě. A Maxičku, co nám na něj řekneš? Ten Viscas. A máš tady moji sponku. Káží ho, volí, jakoby volíznul ho, ale říká, že neví. Jako on si dá, protože má hladík, ale není to tak, že by byl z toho jako nějaký mega nadšený. Není to takový nějaký mega nadšený. Co gourmetku, to ani nejed. Gourmetku tu má nejradši ze všech. Gourmety miluje. No tak to je láska na první pohled, to už je vidět. Gourmetku papá. Tak Tome, co mu dáme jako další? No chudák, ten Max ten toho dostane teďka. No, dělali chudák. Jsme mu šeba delikates. Dobře, jako další. Ne, počkej chvilinku, hele, on to potřebuje. Šeba delikates tuňák, zkusíme. To vypadá teda takhle. A šebu teda s tím máme, no ukazuje vám zadek, to nevadí. Šebu máme teda zkušenosti, že papá taky. Jo. Hele, podívej. Ale on to cítí. No to jede. Tak šeba bych řekla, že zatím jako jede nejvíc asi. Ježiš, no tak on to hltá úplně plným proudem, tomu musím na chvilku vzít. To bylo to první. Prévital, to co jsme mu nedali, to co nepapal a ani žít, jsme mu nedali. Tak zkusíme teda teďka to úplně první ze začátku. Ale Max je hladovej. Ale musíme, může mu něco nechutnat, počkej. Dobrý. Zkusíme, prévital. Maxi, tady máš dobrutku. No tak ten hltá, ježíš, no ten hltá, to je neskutečný. Vím to. Dobře. No, tady máš ještě. No. Počkej, teď když je hladovej, tak bych sválně zkusil to úplně tu nejbasic, nejvíc tady tu věc. Tady tu, ale nejlevnější ze všech byla tamhle cta. Která? Tadle. Lovepad. To stává jenom 6,90. A jinak třeba ta šeba nebo tady ty ostatní stály kolem 17 Kč. Ale tadle ta vycházela jedna na ně. Ale Tome, já to tady zjistím, jo. Takže. Můžete si třeba vzít tuhle stu, co papal jako první teďka, tak to je Viscas, kapsička a ta to je jenom 85 gramů a ta stála 15 korun. Maxi, pojď. Tahle sta levnou, co si dál, ta stála teda 6,90. Pojď sem, pojď. No ahoj. Tahle sta nejlevnější v podstatě značka Albert. Se podíváme. Hele, jak mu to jede? To je ta úplně nejlevnější. Tak ta stála 48 korun za 4. Hele, teď má tu nejlevnější a to tak jako volíš, ale říká, že jako to jako, to není pro Maxe, jo, tady to. Ale on chce tuhle, podívej, on chce šebu. A to už měl. Tak zkusíme tuhle. Teďka zkusíme, která vypadá úplně nejvíc basic. Tadle.
úplně základní. Čtyři kapsičky za 48 korun. Ne, to stalo 30, ne? Ne. Tak, má to tady, ale že? Ale jo, máš možná pravdu, počkej. 31 korun stály. Fakt? Ano. No jo, má pravdu. Pojď sem, Maxi. Tady máš dobrou. 30,90. Tak pojď, Maxiku, papání. A pozor, mistr... Ne, to... Tak o to ani nezavodil, frajer. Aha. O to tak ani nezavodil. Tak zkusíme teď dát něco lepšího. Samozřejmě, a to je Felix Junior. Samozřejmě, a nebojte Felix, se, prosím, že by tyhle ty kapsičky jsme nějak vyhodili nebo něco. Máme doma ještě 4 hladové venkovní kočky, které to všechno sežerou během jednoho... Během jednoho hltnutí, třeba pohouše. Fakt, takže vůbec se nebojte. Maxiku, máme tady tvoje oblíbený Felix. Mňam. Maxičku. Felixek. Tady je pipínek. Tak pojď. Zkus Felixe. Chutná mu Felix? Tady máš Felixe, jaká má brácho. On tam cítí ještě to starý. Felixe. To je ten kachní s tím špenátem? Máš pravdu, je to tak? Je tohle je kachna se špenátem. A koukám, že špenát mu docela jede. A hele, podívejme se, kolik stojí Felix. Abyste měli tak nějak přehled. Ten stojí 16 korun. Maxi, to byla dobrota. Tak, co máme ještě neotevřeného, Tome? Kačena mu chutnala. Máš tam něco, já už nemám. Mám tady jako další. Pro pesku. Pozor, to... Máme tady další pro pesku. Pro pesku je kapsička, která nechutnala zatím ani jedný z našich pěti. A tohle stojí 6. kočička. Ne, ty nikam nechodíš, víš, že tady máš dobrutku. Takže vyzkoušíme 6. kočičku, co řekne na pro pesku. Ne. Ne, on totiž volíznul tu starou vomáčku z té starý, jiný kapsičky a jakmile ochutnal tohle, tak mu z toho bylo špatně. Pro pesko je 11 korun. No a poslední, co nám zbývá, je Kitty Cup. A hele, tady si nejsem vůbec jistá, protože tuhle tu kapsičku, Maxi, no jo, ještě nikdy nedostal. Nikdy. Ale kupoval, ne, ještě nikdy. Ale kupovali jsme je dřív venkovním kočkám, protože to si přesně pamatuju, že si tady ty obaly jsme mývali hodně často. A ty je spapaj, takže jako nevadí, že máme 4, protože venkovní si dají k večeři. Ale Maxiček miluje žele, takže jo. Myslím si, že možná... Ale ona tady všude zdrhá, musíš ho někdy chytit. Myslím si, že možná tohle mu bude chutnat. Ne. Maxi, co tak na to Maxi řekneš? Kitka, co? Ne? Kočičí KitKat nebereš? Maxi. Jo. Žele má rád, vidíš to? Jde do žele. No, on je celý žele, to vady. Já mě tady vystrkuje zady. No. Ne. No. Co jsi to udělal právě? Vidíš to, jak se vyklepal? A mám ještě nějakou? Jde. Ne, to jo, je. Jo, to jsme vyzkoušeli vlastně úplně všechny teďka. My jsme vyzkoušeli všechny a zjistili, podívejte, jsme... Podívejte, jak najednou hrabe, jak to doma je celý jeden. Že nejradši má teda šabu, no. Tak mu nej pořádně najíst. Chudák. Ale kdyby potom viděli, jak... No počkej, oni ho nevidí, ale to jako to ne. No to, Maxi. Max stojí úplně všechno. Maxičku, tomu jede. Co řekneš na šebu? No to je ono, to mi dej. To jede úplně. Ale je vidět úplně ten rozdíl. Pěkně podívej, tak to pěkně hltá, jo. Jo, fakt úplně šíleně. Je vidět rozdíl mezi těma kapsama. Je. Obrovský. Kolik stála ta šeba? Kolik to stojí? Šeba stála nejvíc 16 korun. A ta KitKat? KitKat to byly ty za těch 47 korun všechny. To je kolik? 48. To je 11 korun 75. Tak. Ale samozřejmě, víš, co mu nejvíc chutná? To, co jsme říkali na začátku. Ptáci. Vlaštovky venku, no tak to je hotovo. No tak to, tak to pojď sídlem, to prostě musíme jít za vlaštovkama. No, nic to mé, hele, Maxiček prostě hotovo. Řekl, kdy jako končí video, jo? To končí, takže tady můžete vidět rozežraný talířek plný všeho dobrýho. To bylo prostě všechno, nazdar. A ty si teď musíš taky dát? Ne. Ochutnat? Ne. Musíš? Ne. Ne. Dej si ty. No, tak vidíš. Nic, takže každopádně to my zjistili jsme, že Maxiček si nechává šebu a gurmet a ostatní dává pryč. Felix se možná taky trošku. Je totiž pěkně rozmazlený, ale čekal jsem, že tu kachnu se špenátem. Já mám nebude. Nápad. Já mám veliký, hodně velký, dobrý nápad. Smícháš to všechno dohromady? Vezmi kameru. A beru kameru. A pojdeme se podívat. Jo, to se stane. To je dobré. Ty jsi spadnul, viď? Jdem ven. Spadnu. Tak pojď.
beru nějaký kapsy a jdeme za venkovníma kočkama podívat se, jak si vedou. Takhle zavoláte a oni vždycky přilítnou. Uděláme test. 4 kapsičky ve 4 mističkách. Až přijde nějaká čičina, schválně, kterou si dá. A dej to ale ty kapsičky, ať víme, která je který. Hele, vrtička. A už tady máme první, vrtičko, pak? Prvního žrouta. No, první žrout se nám rozhodl, že radši se půjde válet. Ani jedna nebude. Ani jedna. Papání, já musím jít pryč, ona se mě asi bojí. Vertino. Ať si dá? Pojď hele, podívej. Podívej, ti dám tady papání dovnitř, pojď. No ta přišla hnedka v týpe první. To je fajn, Torpesko ti chutná, zkusí i ty další. Aha, ona žere pro všechny. Berta tamhle zatím na čekací ve frontě, tam takový čeká. Ale tak tomu opatrně, bojí se toho. Nezná to, víte, to je něco jiného. Berti, zkus tyhle. Kytekat. Odřív dostávali. Jo? Hele, černá žere plnou hubou, ty je to jedno. Černý je jedno, že tady na ní míříš kamerou. To prostě žere. Tak to končí, ne? To je jako to je prostě... Co s tím mám dělat? Oni žeru všechno. No, tak prostě jsou zvyklí, nevím na co. Tak jo, takže tohle to byl takový zvláštní test. U Maxička prošlo vlastně všechno. U kočiček taky tak nějak prošlo všechno. U Maxička neprošlo všechno. Maxiček byl vybíravý. Ne, Maxi vybíravý prostě. Maxiček byl vybíravý, ale přesně jak jsem říkala na začátku v obchodě, on miluje želé. A vlastně to, co bylo s tou šťávou, to jako... Když to není gourmet, tak... jo, takže tady z ty kapsy ani jedna v podstatě na něj nezabrala. Každopádně... Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo a chtěli byste něco podobného třeba s mlskama nebo granulema zkusit, tak tomu rozhodně dejte palec nahoru a pokud tady bude hrozně moc žádosti o tohle video, tak určitě nějak uděláme. A mějte se krásně, Tom za kamerou se s váma taky loučí. Ahoj. Pa, pa. Pšuf.